Davídek právě jí pavouka. Je to fakt jak shrimp? It's very much fried. Okay. Dej mi ten zbytek té nohy. Pojď! Ble. Je to furt chlupatý trošku. Ne! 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 Nepíšni to! A já. Tak jo. Nebude se to hýbat, že ne? Tak mě natoč. Klárka právě jí mini nožičku pavouka, která je jenom trošičku chlupatá. Prej tarantula. Co mi dáš, když to sním? On to pořád kouše. Jak to chutná? Ano, to nějak hejbe v té tváři. Jak to chutná? Jako něco hrozně smaženého. Fakt? Chutná to špatně, ne? Are you sure that I survive when I eat it? I just ate the whole. Yeah, not that bad. Dá. Okay.